den, já vás vítám u dnešního videa. A v dnešním videu si ukážeme nejen tuhle tu krásnou paletku od Berry M, ale třeba i tuhle tu barevnou pečující kosmetiku od Nymfab. Takže se určitě podívejte. Máte se na co těšit, tohle video bude hodně barevné a uvidíte tam nespočet produktů a doufám, že se vám bude líbit. Tak jdeme na to. Super je, že tahle značka je taková hodně barevná, najdete tam fakt zajímavé produkty a ty produkty jsou veganské, takže to se mi hodně líbí. Já vám ukážu tady tenhle ten čistič na obličej. Na mě je teda jako celkem řídký, ale zase je super, že vlastně redukuje tvorbu kožního mazu a nevysušuje, takže vlastně ta pleť je potom taková pěkně matná a já ji cítím úplně takovou vyhlazenou a přijde mi to úplně super. Ukážu tady tenhle ten produkt, jsou to tady tyhle ty masky na oční okolí. Nejprve vám ukážu, jak se používají, vevnitř mají vlastně takhle kleštičky a jsou takové zelenkavé a krásně hydratují a vyhlazují vrásky kolem očního okolí. A já teda musím říct, že je mi to strašně příjemné vlastně na očích. Takhle se to dá a je to chladivé a přijde mi to úplně super. No a než mi jakoby přestanou působit tady k tyhle ty masky pod oči a budeme pokračovat dál ve videu, tak vám ukážu tohle noční sérum. Tohle noční sérum obsahuje retinol a retinol je úplně super. Vypíná obličej, vyhlazuje vrásky, ale je třeba po něm druhý den vždycky používat SPF-ko. On tu pleť tak krásně projasní, zpevní jí a je to hodně příjemné. A tady ten je úplně super, že má takovou krémovou nebo spíš gelovou konzistenci, takže já si ještě přesto třeba dávám nějaký olejíček na spaní a je to hodně takové příjemné a člověk se opravdu zbudí s takovou krásnou vypnutou pletí. Tak já už jsem si masku pod očima sundala, ještě to takhle hezky zapracuju a koukneme se na další sérum, které je důležité. A to je tohle sérum, konkrétně s vitaminem C. A vitamin C je úplně skvělý na hydrataci pleti, na rozjasnění a vypadá to takhle. A na těchto produktech se mi strašně líbí, že jsou opravdu takové hodně laholinké konzistence, takže vždycky stačí kapička a vmasírovat vlastně do pleti předtím, než budete nanášet make-up, takže ráno pěkně, nádherně to voní, je to takové příjemné. A nezapomínat i na krk, protože krk taky patří k obličeji. No a naprosto úplně zajímavý přípravek je tady tenhle ten. Je to tohle koncentrované sérum a je úplně super, protože ono stahuje pory, vlastně zmatňuje pleť, takže já ho používám třeba i místo báze pod make-up nebo takovou přípravu, protože ta pleť je po něm opravdu skvěle matná, vlastně stahuje ty pory a zároveň hydratuje a člověk nemá pocit, že, to je, že má na obličeji nějaký nánosy takhle růžové a vlastně je to úplně super, protože když produkt zároveň umí pěkně působit třeba i na stažení poru, na akné a zároveň tu pleť zmatnit a nechat hydratovanou, tak je super. Takže úplně ideální. No a dejte mi vědět dolů do komentářů, kterých z těchto barevných produktů značky Nymfab se vám nejvíce líbil. Já budu strašně ráda. No a aby jsme dokončili tady k tohleto líčení spojené vlastně i s pečovací kosmetikou i s dekorativkou, tak se vrhneme na věci, které mi přišly z Berry M. Některé už jste viděli, některé jsou úplné novinky a myslím si, že je určitě o co stát.
Jak už víte z jiných videí, tak Periem je taky veganská značka. No a na takhle krásně připravený obličej, aby zvládal vlastně zátěž toho make-upu, protože pod každý make-up je hodně důležitá příprava, ať se potom někde třeba neloupete, nebo se vám ten make-up nešupinkuje. Tak já použiju tady tuhle tu bázi, která je taky s vitamínem C a je vlastně na zmatnění. Ona, ty báze od Berry M jsou takové super v tom, že jsou opravdu lehké a jsou spíš jako takový krém, takže to je fakt úplně super příprava vlastně na ten make-up, aby to vydrželo na pleti celý den, aby vás třeba neřezal, protože někdy já úplně cítím, kolikrát, když si nepřipravím dobře pleť, jak mě stahuje vlastně po celém dní s tím make-upem, takže je opravdu fajn si ji takhle připravit. No a než se vrhneme na korektor, tak vám ukážu tady tenhle ten pečující balzám, který mám z Berry M. Je pro objem a vypadá takhle nádherně, je růžový a má kokosovou vůni. A já teda musím říct, že je úplně super, takže když už jsme u toho pečování o obličej, tak si takhle obdělá podle mě úplně nádhernou barvu, takovou přirozenou na těch, takže to není ani moc, ani málo. Korektor mám tady tenhle ten krásný taky růžovoučký z Berry M. A je na něm úplně super, že vlastně má takovou strašně lehkou texturu. A já teda musím říct, že jsem si ho teďka hodně oblíbila, protože nedělá žádný velký nános. A pěkně se s ním dá pracovat, dobře se roztírá a já si ho dávám takhle, abych vlastně začala už to konturování toho obličeje. Takže jdu ho zatítkat. Tak já už jsem si nanesla teďka ten korektor, zaťupkala jsem ho. Já myslím, že můžete vidět, jak vypadá opravdu pěkně a přirozeně, takže já jsem spokojená. Konturování, tady mám tyhle ty vlastně konturky a jdem se na ně kouknout. Na těchhle z těch nepudrových konturkách je super to, že mají mnohem delší vlastně výdrž, takže se tak rychle nesmijou jak ty pudrové. Takže jdeme si vyzkoušet. Já budu asi opatrná, ať to nepřeženu, takže když tak budeme postupně přidávat. A dělám si vždycky takhle tečky. Tady si dělám takhle na nos. Musím teda říct, že to jde moc pěkně rozotřít. Já už jsem ji předtím kdysi zkoušela. No, myslím, že to vypadá moc hezky a přirozeně. I na tom videu to vypadá mě hezky vidět. Ještě nesmím zapomenout na nos. Tak, konturku jsme si tou tmavší udělali, myslím, že to vypadá fakt moc hezky. No a tahle ta světlejší je vlastně na highlight, takže si to trošku tady takhle ještě uděláme. To světlejší, já si takhle zase vezmu štěteček a takhle pěkně to rozetřu, myslím si, že to vypadá moc hezky a přirozeně, líbí se mi to. Taková rychlovka a tím, jak se to dobře zapracovává, tak to fakt jde rychle. Takže já myslím, že ono to vůbec nevypadá třpitivě, ale jak se koukám vlastně na sebe do té kamery, tak to vypadá jakoby hezky, ale tady zrcátko se skoro nevidím. No, já myslím, že to vypadá fakt přirozeně a hezky, co na to říkáte. A když mám takhle ten highlight, tak mám od Berry M tady k tuhle tu tekutou tvářenku. Když už jsme u těch tekutých věcí a dám fakt úplně malilinko. A jenom vlastně
udělal takový náznak líček, ono to fakt vypadá zdravý, ale jak vidíte, fakt jsem ťupla jen jednou jedinkrát, aby nebyla pak jak Marfuša, takže není třeba to vůbec nějak přehánět a vypadá to fakt přirozeně. Další věc, kterou vám chci ukázat, a už jsem vám ji ukazovala několikrát a chodilo mi na to hodně vždycky zpráv, odkud mám laky na nechty. Tak já vám ukážu tady tyhle ty perfektně barevné od Berie. Můžete teďka vidět, mám tenhle ten růžový a podle mě to jsou úplně nádherné podzimní barvičky a vydrží mi to třeba i týden a to na tom nemám žádnou jakoby vrchní vrstvu dalšího laku, který by měl být jakože top coat. Takže úplně super. Tak, já jsem si teďka jenom rychle vyčísla obočí a jako poslední použiju tenhle ten skvělý setting spray, který je úplně nádherný růžový, dám ho takhle velký a jenom s tím lehce přestříknu obličej, aby mi make-up déle vydržel. Tak, on zaručuje vlastně bezchybný vlastně make-up, zmatuje ten obličej a přijde mi to takové přirozené, takže určitě to delší dobu vydrží. No a teďka jdeme na zlatý chleb tohohle večera a tohle je úplně nádherná paletka, která obsahuje 40 odstínů Berry M. A kdo mě zná, tak víte, že jsem říkala už v několika videích, že stíny od Berry M mám prostě ráda, přijdou mi úplně super za tu cenu, jsou skvěle pigmentované a dají se s tím vymyslet různé líčení. A já vám ukážu takhle, jak vypadá ta paletka. Podle mě ty barvy jsou úplně super. Líbí se mi, že tam jsou fakt všechny spektra, od žluté, něco růžové, něco modré, zelené, ale i úplně černé nebo bílé, takže je tam úplně všechno. No a půjdeme si vyzkoušet nějaké zajímavé líčení. Já nevím, jestli to vidíte, ale mám takové květinkované tričko. Tak asi jako první vyzkouším tady tenhle ten zajímavě studený modrý odstín. A potom to nějak zkombinuju asi s tou fialkovou a možná vyzkoušíme i tady tenhle ten třpitivý, takže jsem na to zvědavá. No a jdem teda vyzkoušet pigmentaci. Já už jsem tu paletku zkoušela, zkoušela jsem tady tyhle ty růžové stíny a ty byly teda úplně perfektní. Mně se líbí strašně, že třeba i tahle modrá je taková zajímavá, že to není ta typicky svítivá modrá, která se úplně na denní nošení nedá unosit. A je tady hodně studených odstínů, ať už ta modrá. Tyhle ty hnědé a je to takové podle mě úplně skvěle poskládané vlastně, že to obsahuje i ty teplé, i ty studené odstíny. Tak a já bych si ji dala takhle do koutku a jak můžete vidět, tak ta pigmentace je úplně jakože wow. Tady to úplně na těch paletkách od Berry Emilu, že ta pigmentace je fakt skvělá. A ty stíny prostě se dají udělat strašně rychle, protože nedělá to žádné fleky, je to rychle pigmentované a je to takové prostě šup šup, takže se dá vymyslet hodně věcí, no, ty co na to říkáte. A k tomu teda zvolíme fialovou velvet, kterou bych takhle dala do koutku a vystínovala si mi takhle ten okraj. Tak, ukážu vám ty matné stíny, kdy jsem nenesla vlastně tu modrou a tu fialovou. A aby se to sjednotilo, tak použijeme tuhle tu třpitivou růžovou, která, nebo to je taková růžovo-fialková a jmenuje se Maxine a tu vlastně dáme takhle na to bíčko a ono, ty stíny se tak nádherně vlastně spojí a udělá to podle mě úplně pěkný efekt. Tady je teď vidět rozdíl. Z toho většina, že to je takové barevné, ale zároveň to není nějak extra jakoby výrazné, jakože ono to je výrazné, ale není to jakoby moc výrazné. Tak, já jsem si ještě dala na víčko tu třpitivou a dolů pod oko jsem si tady dala vlastně do
koutka na kraj modrou a úplně dovnitř do koutka jsem si dala taky tu třpitivou. No a vezmu si tady tenhle ten štětec ještě a trošku té bílé a jenom si tady úplně jemňoučce vlastně dodělám ten vrch, aby se to trošku zahladilo. Občas si tam dávám právě korektor, ale dneska použiju tady tenhle ten stín, když je v paletce, tak pěkně využijem. Ono se to ještě takhle doprojasí. Chci vědět do komentářů, jaké barvě se vám líbí z téhle z té paletky a jaké líčení nebo jak barevné byste třeba chtěli vědět příště, to mě opravdu zajímá. No a úplně poslední věc, kterou tady mám z Berry M, tu žrtěnku mám teda už dlouho a je to tady tahle ta matná rtěnka a má takový pěkný růžový nude odstín, takže moc dobře se s ní pracuje a má strašně pěknou vůni a myslím si, že k tomu líčení vypadá fakt hezky. Tak. Já jsem měla na rtech ten bázan, takže musím ji nechat trochu zaschnout. No a jdu se učesat. Jsem učesaná a ukážu vám takhle ještě pěkně stíny. Já si zase potom budu stopnout přímo před bílou zeď a uvidíte to ještě v plné kráse. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu ráda, když mi napíšete jakýkoliv komentář, dáte mi like nebo video budete sdílet, protože mě to obrovsky podpoří a udělá mi to neskutečně velkou radost. Dejte mi určitě vědět, jaká kosmetika, ať už to byla ta pečující nebo dekorativní, se vám líbila nejvíc. No a budu ráda, když se uvidíme zase u dalšího videa, tak se mějte krásně, já vám přeju krásný den a ahoj!